co pak jste nám to přivezli, kočičky, co? Ale ne. To je mlíko, ne? To je snad čaj? No teda, holčičky, to jste se moc nevyznamenali, to vám řeknu. Pejte se, co mě naložili, to jsem přivezla, jo? A co bude k snědku, přelude? Tak na každýho muže dva rohlíky. Dva rohlíky? A jeden pribináček. No moment, ale my tady nejsme žádná školní mládež. Pribináček a rohlík? Tak to by si mě moje žena dát svačně nikdy nedovolila teda. To nám budou v žaludku kvákat žáby. Můžu si to vzít sebou? Sebou jo, ale ne tolik. A já mám strašný hlad. Podívejte se, nezlobte se, ale příkaz je příkaz. Ale to má i za mě. No jasně. Je ta svačina, máme málo času. Se podívej. Řekl jsem, že chci svačinu. To je svačina. Tohle u mě není žádná svačina. To je svačina pro každýho. Pro každýho snad, ale pro mě ne. To jste si teda pomohl. Já si nepotřebuju pomáhat, já tady sklízím obilí. Ostatní musí pomáhat mě. A s tímhle upalujte domů a koukejte přivez pořádnou svačinu pro člověka, který tady na vás dře. A tohle to si můžete sníst sama. A kruci. Tady někdo hraje fotbal s pribiňákama. Dobrý den. Já, dobrý den. Tady něco pro vás mám. Jo, děkuju. Moment, ještě vzkaz. Máte se okamžitě dostavit do kuchyně. A, už tam letím. Nasled. Nasledanou. Ahoj. Už tu na vás čekám 75 minut. To byste mě volal? Já, vysílačko. Co pak se stalo? Jeden váš pracovník nám kopnul do potravin. Do čeho, že kopnul? No počkejte, na tom není nic smíchu. On nám kopnul do koše s potravinami. S jakými potravinami? S pribináčkama. S pribináčkama? Oni dostali ke svačině pribináčky. Jednoho pribináčka a dva rohlíky. Promiňte, ale to je přece svačina, tak pro školní děti. A ne, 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 děti dostávají pribináčka a jeden rohlík. To je snad jedno. Tak vy souhlasíte s tím, že kopnul do potravin? S tím, že kopnul, samozřejmě ne, ale že dostali ke svačině pribináček a rohlík, s tím taky když ne. Když je to zdravé pro děti, tak je to zdravé. Pro dospělé, kromě toho je to v cenové normě. My žádáme, aby se ten váš pracovník naší pracovnici omluvil. To by asi měl. No to určitě. Ovšem on se omluví jenom pod tou podmínkou, že napříště nedostane takovou svačinu. Ne, ten váš pracovník, ten se omluví bez jakékoliv podmínky, nebo... Nebo co? Nebo odmítneme vydávat vaší brigádě jídlo. Počínaje již tímto dnem. To přece nemyslíte vážně. To je stanovisko celého našeho kolektivu. Poslyšte. Nedělejte to. Já bych musel jít na vašeho ředitele a ten vám to zatrhne. A proč myslíte, že soudní ředitel bude při vás? Tak on už o tom ví? To je nepodstatné. Poslyšte, vy máte, koukám ke svačině, taky pribináček a rohlík, co? Dovolte tak, dost, podívejte se, zmizte. Já se od vás urážet nenechám. A následky přičtěte sám sobě, chuligáne. Víťo, hele, já jsem to opravdu nežalovala. Co? No, to s tou svačinou. Tak to byla ty, co jí kopli do potravin. Kdo byl ten fotbalista? Nějaký straka. To mě tak ještě scházelo teda. Proč? No protože teďka budu dělat advokáta svýmu hlavnímu nepříteli. Soudu Kolísko mě o té situaci referoval a já se domnívám, že jeho kolektiv má pravdu. I v tom, že nedostaneme na jist. No tak to samozřejmě ne, to jsem mu hned vysvětlil, že to nepřipadá v úvahu. Ale ten člověk se musí té pracovnici omluvit. A co bude s tou svačinou? S jakou svačinou? Já se vás ptám, jestli naši kombajnéři budou i nadále dostávat ke svačině rohlík a pribináček. Ale to snad není podstata věci, soudru. No pro vás ne, ale pro mě. Dobrá, tedy co mluví a pak uvidíme. To už jsem dneska jednou slyšel. No asi nedozlasitě. Úplně mi to stačilo. Znovu se potvrzuje, že s vámi není rozumná dohoda. Víte co? Tak se s nima běžte dohodnout sám!
Já vás na to pole Millera dovezu. Co bych tam dělal? Vysvětlil jim, že ty zločiny jsou v úplném pořádku. Dovolte, to snad máte v popisu práce vy, soudru, ne? Já nemůžu vysvětlovat něco, o čem sám vím, že to není pravda. Dobrá. Tak tu svou pravdu vysvětlíte zítra ráno na štábu soudruhu řediteli. Co se stalo? Ale nic, tady žabka. Jo, prej, kuchařinky nechtějí dál vařit, jo? A jo, už to víte, jo? No, tady to jde od lánu k lánu. Jestli oni to ty místní pohlaváři nechtějí navlíknout tak, že bychom tě odvolali sami brigáda. Já jsem vás chtěl tak jako o něco poprosit. O co? Nemohl byste zítra ráno jít se mnou na žňovej štáb? Proč, co bych tam měl? Zítra se tam odehraje takový rozhodující utkání, a tak jsem si myslel jako... Že bych ti tam kryl záda, jo? No. Nepak, chlapče. Na mě někdo zakřikne a já uteču do nejbližší díry, víš? Zásadavej člověk, ten je ten bafuňář. Namíchnul si mě, tak jaký pak zdravení? Co to je? Co má být? No to nemám zapálený. Nezajímá. Kolik je ten žňovej štát? Ráno v 7. Sedm. Prosím. Šest knedlíků. Toho zelí míň. A ty šťávy víc. Rádo se stalo. Možná, že by nebylo špatné si připravit na zítra nějaký trumfy do rukávu. Ty o nějakých víš? No, že by se tamhle Bohuš mohl potichu omluvit Zuzance. Co tomu říkáte? No to je pěkný nesmysl. Bohuš se v životě nikdy nikomu neomluví. Ale ne, já to myslím tak, že ona by v případě potřeby řekla místním hodnostářům, že byla odprošená, jo? I když nebyla. A to myslíš, že ona by udělala? To když já s ní promluvím. To je tvůj nápad. No, uděláš to, že? Ano, já si stejně myslím, že jsi romantik, když... Si myslíš, že to na ně zabere, ale pro mě, za mě... Ještě jsem tam! Jo, ještě to stihnete! Já jsem strašně vyžil s prvečtěm se tím kamaráde! Já jsem ho měla asi varovat, ne? No před čím? Před manželem nebo co? Ale Růžena přece žádnýho manžela nemá. Tu, ona si jen tak vymyslela, aby se ho zbavila. No tak vidíš, ne, tak stejně to nemá smysl. No jo, jenomže ona si dneska půjčila manžela od kamarádky. Já to stejně nechápu. Jak si ten člověk může myslet, že u něj ještě něčeho dosáhne? To si myslíme skoro všichni, ne? Já snad taky. Já nevím, o tobě to nevím, ale... O sobě to vím určitě. No jo. Vím, že... Já mám kluka. No jo. Je to blbý, že jsem to řekla. Ne, vůbec, já jsem rád. A nevadilo by ti, kdyby jsme zůstali kamarádi? My dva? No,
Oni se kluci obvykle děsně naštvou, když se jim to řekne. Já se nenaštvu. Tak já ti o něm budu povídat, jo? To budu moc rád, no. Teď si připadám jako hloupej Honza Krejšer ke králi na zámek vysvobodit princeznu a tam horici čekají tři pěkně vykutálený úkoly. Budeme to licitovat a hrát docela polehoučku. Necháme soupeře, aby on ukázal svý trumfy. No, a chce to klid. Hlavně nestratit nervy. Dobrý den. Dobrý den. To byl ředitel? Jo. Hrgot, ten je namyšlený jako olomoucký arcibiskup. A nakonec, soudruzi, bych se chtěl zmínit o některých nepěkných jevech v naší spolupráci. Jak všichni víte, pečuje náš podnik o všechny, kdo pomáhají při žních, abych tak řekl, opravdu ze všech sil. Když se však setkáme s projevy hrubosti, a já neváhám říct, soudruzi, až vandalismu, tak to už tolerovat nemůžeme a s tím se řádně vypořádáme. Proto říkám na adresu těch, kterých se to týká. Kopat do potravin, soudruzi, u nás nepřipustíme. Klid, jenom klid. My v prvé řadě žádáme, aby se dotyčný kombajner naší pracovnici ve stravování řádně omluvil. Přestal rušit. Opakuji, řádně omluvil. Opakuji, už se stalo. Co se stalo? Že se jí omluvil. Jak to, že mě to nikdo nehlásil? Že nám to nikdo nehlásil? Mě taky nikdo nic nehlásil. Teda ona mi nic neříkala. Asi jste se jí neptali. Na tom nezáleží. Rozhodující je, aby v takových vypjatých situacích, jako jsou žně, byly mezi námi vztahy opravdu soudružské. Ať už přímo na poli, nebo tady v řídícím centru. Soudruzi, jak mi zdůraznila okresní žňová komise a jmenovitě vedoucí tajemník okresního výboru strany soudruh Pastyřík, my nestrpíme, aby nám žně někdo narušoval a naši práci, naši úspěšnou práci brzdil. S takovým člověkem se dokážeme energicky vypořádat. Soudruzi, to je vše, co jsem chtěl říci jménem našeho podniku na adresu brigády z Nepomuku. No a tím také končíme schůzi operativního štábu. Má ještě někdo nějaké dotazy? Já. Jaký dotaz, soudruhu? Rád bych se zeptal, co budeme mít dneska k svačině. No tak na nemístné legrácky opravdu nemáme čas. To nejsou nemístné legrácky. Já se ptám smrtelně vážně, co budeme mít dneska k svačině. A čekám na to jasnou odpověď. My tady nejsme o to, abychom sestavovali jídelní lístek, ale abychom organizovali sklizeň. Ale tenhle je tady od toho. Tak mu nažijte, on ať nám to řekne. No tak? Rybináček a dva rohlíky. A tady to máme! Tamhle ten nám tady chtěl levit a ten má plnou hubu toho, jak jsou už nedůležitý. A přitom pro ty lidi na poli nikdo nehne ani brkem. Prosím, ano, ten kluk z naší brigády se dopustil hulváctví, my to víme, taky si to s ním vyřídíme. Ale dneska se vám nakrásně může stát, že se vám na tu povedenou svačinku vykašlou na utr všici. Proto bych rád, kdyby kromě toho kecání tady pro tu věc někdo něco udělal. Soudruhu, já ti doporučuji, aby se skrotil. Co? Ty mě? Já tobě. Tak ty mě nic nedoporučuj. Ty mě akorát řekni, co bude svačině a já jdu na porev. Tak ty já mám... Ty mě akorát zdržuješ. Tobě skládat účty. No to asi je, soudruzi. Tak já tě zdržuju. Řekni to ještě jednou. Ty mě tu pítě stokrát. Víš ty vůbec s tím mluví, soudruhu? Teď jsem se řek. S takovýhle ředitelům jsem furt ztratí bez sebe. Ale to je přece kaloricky hodnotná svačina, plibináček a dva rohlíky. No to kdo sčítá, plibináky nebo kecvána zkůzi? Ven! Vocač! Ty mě budeš vyhazovat? Ven nebo se neznám! A co ty mě budeš vyhazovat? Musíte, já ti něco povím, sakci, že až sem přijdeme za nohty, už tady nebudeš. Cože? To říkáš mě? Mě, který se zasloužil o to, že to tu vypadá, jak to tady vypadá, co? Do ruka hodně, to ti dám písemně. Nabít!
Ještě bych rád upozornil, že nám zatím nikdo neumožnil nahlédnout do provozních map a spočítat ty hektary. Ale my jsme na to nezapomněli. Ale zas na druhé straně musíš uznat, že ode mě bylo moc hezký, jak jsem tě, když jsme šli tam, nabádal ke klidu, ne? Už abychom na nový skončili, ani pryč. A našemu řediteli řekneme, abychom na příští rok neuzavírali smlouvu a basta. A myslím, že se sem chcete do roka a do dne vrátit. Do potěšení si velice rád odpustím. To se to tady vykládá za hovadiny, že jsem se někomu pomlouval. Počkejte, já nevím, o čem mluvíte. Tak abys věděl, já nejsem žádnej malej blbec, abych se nějaký usmrkaný holce omlouval za takový žrádlo. No ona snad po té svačině nerozhoduje. To je mně jedno, to ať oni si vyřídějí mezi sebou, ale já se zásadně nikomu neomlouvám, rozumíš? Zásadně! No no, chtěli z tebe udělat slušňáka, no tak jim to promiň. Hele, já tady nikomu kašpara dělat nebudu, rozumíš? To by tady taky někdo mohl koupit pár přes hubu. Poslední ty hulváte, za to, že ti oni chtějí dostat z tý šlamastiky, tak si ještě na ně otvírej zobák, to je ohrami. Já se nikoho neprosím, aby mě někdo z něčeho vytahoval. Co to je já, jaký já, tady žádný já není. Tady je brigáda, ty nám děláš ostudu, tak si dej bacha a tě odtud neženeme svým s tím krokem. To byla pěkná hovadina, ten nápad s tou omluvou. Víťo, kup nějaký zdejší noviny. Na co? Ale byli tady nějaký redaktoři a napsali si moje jméno. Jo, za chvilku jedu na poštu. To už je teď stejně marný. Kdyby mi chtěla odpovědět, tak to mohla udělat dávno. A co to povídáš? Vůbec nic nevíš. Nevíš, jestli si nevzala dovolenou, nevíš, jestli nečekáš ti na jeden dopis, nevíš... Jestli náhodou nemá jinýho kluka, co? Ahoj! Něco novýho? Co? Něco novýho? Ne, ani ne. Akorát jsem dostala dopis od Pavlíka, že přijede. Blahopřeju. Dopisu si taky blahopřeje. To já nevím, co se... No to je fuk. A já jsem stejně ráda. Já jsem rád, že ty jsi ráda. Já už jdu, jo. Tak ahoj. Já u vás to ani nevím, proč. No ten váš chlapec, ten Ludvík Kupec má u nás dopis. Je to on? To je on. No, tak to rozlepne. No. Čověče, čověče, ona mi to všechno odpustila. Co to je? Co? No tohle. Co nám přivezli svačinu, já jsem to ještě nedojel. Zas vám to přivezli? No, no ona si myslela, že... A dneska vám to přivezli? No přece to nevozím na Blatníku. No jo. No ona si myslela, že asi já jsem... Je to všecko až večír, já teďka musím někam jet. Práci. Co pak? Nemohl bych mluvit se soudruhým pastyříkem. Dneska to zrovna není. Ale nemohl bych tu na něj počkat? Já to bych ti soudruhu neradila. On toho má moc. Teďka je na předsednictvu a pak jde ještě na aktiv do Svošické elektrárny. Nemohl by to vyřídit někdo jiný?
Já bych potřeboval mluvit právě s ním, víte. No jo, a jak to uděláme? A jsi u něho ohlášený? No, nejsem. Tak to vidím velmi špatně. A odkud jsi soudruh? Z Nepomuku. Jsou ty Nepomuk? No, to je jeden. Nepomuk, to je úplně daleko, víte. Já jsem to jméno nikdy neslyšela. No tak, co pro to uděláme? Já vím co. Já ti spojím se sekretariátem, ty se zeptáš, kdybys mohl přijet, jo? Ne, počkejte, to radši ne. Nemohl bych mu spíš napsat dopis. Dopis, to se ví, že můžeš. A máš papír? Popis snad, jo. A pero? Ale, jo, to je taky, ale obálku nebudu mít, víte. Tak tu ti dám, no to se já. Tak na, a napiš si to. Jo, děkuji. Vážený soudruhu, tajemníku. Myslíte si, že priminaček a dva rohlíky je dostatečná svačina pro kombajnéra s úctou Vít Kubálek STS Nepom. Aha, se s tím soudruhu brzo hotovit. Prosím vás, a dáte mu tu určitě? To že dám. Ale jemu osobně, prosím vás. Jemu osobně. Jak půjde kolem, tak mu to šoupí, jo? Ok. Přesně. Ne, děkuji, dneska už jsem přikafovaný. Čest. Čest. Radši bych trochu vody. Na kombajn. No. Soudruhu Krampero, myslíš, že pripináček a dva rohlíky stačí jako svačina pro kombajnera? No, já nevím. Snad to kaloricky stačí. Tak to jsi tady jediný, kdo to obhajuje. Já to neobhajuju, já jen tak, co mě napadlo. To jsem rád, protože jinak jsme všichni toho názoru, že taková svačina musí každého kombajnera spíš namíchnout, než posílit na další práci. Že? Asi. Možná. Určitě. Člověče, on ti dneska na každého takhle vybavne a my marně přemýšlíme, koho má vlastně na tapetě. Nevíš? Jak já to můžu vědět? Děkuju. Nesíš, tam už čeká. Kolísko je tam taky. Ne, tedy tam jenom, když ho zvlášť potřebujeme. Tak ho okamžitě zavolejte. Proč? Nejdřív ho zavolej a pak ti řeknu proč. Dědičko, zavolej Kolísko, ať přijde na štáb. Ať přijde okamžitě na štáb. Ať přijde okamžitě na štáb. Ano. Dobrý den. Soudruhu Kolísko. Ano. Myslíte, že pribináček a dva rohlíky stačí jako svačina pro kombajnéra? No tak my jsme si tady, soudruhu řediteli, už včera říkali, že to je kaloricky hodnotná. My jsme si tady neříkali nic. To ty jsi tady říkal a vykládal nesmysly o kaloriích. A já ti na to musím rázně odpovědět, že taková svačina může kombajnera jedině rozčílit a neposílit do další práce. Nemám, soudruhu, pravdu? Každý kombajner má právo na to nejlepší z nejlepšího. A my nesmíme šetřit prostředky, aby se cítil spokojený. Jenomže my, soudruhu řediteli, nemáme v rozpočtu peníze na nějaké. To je ovšem tvoje chyba, že jsi předložil takový rozpočet. Tak dobře, já předložím nový. Ne, ty v prvé řadě připravíš na pole dobrou svačinu. Už dneska? No samozřejmě, že dneska, to dejde hned. Rozkaz. A do 24 hodin chci znát viníka. Jakého viníka? Čeho? Že měli kombajneři ke svačině pribináček a rohlík. Provedu. Kde jsou kriminálky? Mně se po nich dobře dělalo. Ale co? Neukroj pat, pojď se na mě ty holky smějou. Pojď, nemám kriminálček. Já už ty stravy tady budu za chvilku připravený do jeslí.
Dobrý den. Dobrou kůži. Děkujem. Ahoj. Jo. Jsem si říkal, že jsou zajímavě maskovaný kriminálky. Jak se nedivíš? No, já už to vím, na štábu. To mi to řekl. Promiň. Víťo, můžeš mi to vysvětlit? To je hrozně jednoduchý. Ráno ředitel strašlivě sepsul kolíska za ty pribináčky a taky nařídil, aby se do 24 hodin sehnal někdy nějaký výnik, no, takový další populární opatření. To znamená, že předtím ale setřel teda někdo jeho. Nemoc, jo. Ale ne někdo jen tak, někdo ze zhora, že jo? Mm-hmm. No ale počkej, ale hoře jim to někdo musel teda říct. Jo, to já jsem slyšel. Ty já na šiku, no, jen se nezakucká věc, se neudusíš. Který kritis musel pucovat, řekni mi. To už ani nevím. Bohuši, mě se na tobě ohromně líbí, jak se budeš být uznalej. Jak uznalej? Proč uznalej? No, že na jedné straně tedy dovedeš kvůli svačinám zbouřit celý okres, ale pak, když to brigadir vyjedná, tak zas to dovedeš ocenit. Jsem se bál, že do toho hrnce s bustama kopneš jako do hadra. Šefiku. Pardon. Kouříte? Ne, děkuju. Někoho čekáte, co? Jo. Na koho? No. Ne, tu mě nemusíte říkat. Já jenom, aby jsme náhodou nečekali na jednu a tu samou. To snad ne. Jo, to se stávají věci, abych vám mohl vyprávět příběhy. Jak se jmenuje ta vaše? Zuzana. No nebylo mě to... To je přece... Tamhle ta. Ahoj! Pánové, pánové, poslouchejte, teďka vám teda něco přečtu, jo? Dávejte Bartov. Na lánek našeho okresu vrcholí vítězná bitva o zrno. Kombajnéři státního statku Troupovice, jo, no jasně, slyšíte dobře, Troupovice, jsou obětavými a statečnými bojovníky, kteří neznají únavy. Jiří Maršálek, Zbyněk Karda, Alois Exner a další. Za každým z nich jsou denně posešené hektary obilí, no slyšíte to, chlapi? Co má být? No co má být, že my jsme a další. My nemáme jméno, já jsem a další, ty seš a další, no vy všichni jste a další a přitom plníme o 20% víc než oni, ale jsme a další, no s tím by se něco mělo udělat, ne? Pepo, vykašli se na to. Hele, když se o sebe umějí postarat jednotlivci, tak se za sebe nemusíme stydět my ani jako brigáda. Když má nějaký fostkulatý jubileum, jo, tak to oznámí tu i onde, nebo prostě napíše dopis jako jménem nějakého kolektivu, že mu bude 50, že by měl dostat nějaký to vyznamenání, no prostě stará se. Já bych tam třeba do té redakce zavolal, jakože jsme taky dobrý, ne? No. A má pravdu, na cizí není v tomhle spolehnutí. Co si nepochválíš, sám to nemáš. Mě jde jenom o spravedlnost, o nic jinýho. Co to má znamenat? Co má znamenat? Co to bylo za kořena, co tam na ní čeká? To nic, toho si nevšimne, to je v pořádku. V jakém pořádku, když on po ní normálně hodil laso? My jsme mu snad měli vyplombovat chrup, ne? Nic mu nemůžem plombovat. Prostě za ní přijel její kluk. No vidíš, teď to drží jak ševcovská víra. Tak počkej, ona jako jemu zahývala s tebou, jo? To je dobrý. Ne, my jsme přece spolu vůbec nic neto. Co? Ty na tom patrně budeš stejně bledě jako já, co? Já to tady taky odpískávám. Věříš, že na mě pozvala i svýho muže, aby mě domluvil? Jenom, že já ji rozumím.
No, cítila, že už by neodolala, no. Ale pozor, ničeho nelituju. Jenom snad toho ztraceného času. Představ si, já to investovat do jiných koček. To bych dneska nevěděl, kam skočit, no. To je ta moje zatracená věrnost. Píšu jí dopis. Chceš pomoct? Ne, to radši sám. Nezlobíš se? Co bych se zlobil, prosím tě. Dobré jítro. Jedete na štáb? A nechcete svést? Děkuju. Se na mě zlobíte? Už ne. Nesmíte si myslet, že nevím, jak vypadá správná svačina. Jenomže když vám seškrtají všechny rozpočty, tak žádný zázraky nevykouslíte. To je pravda. A co teď? Už je to v pořádku. Už se našli i peníze, i způsob, jak to celý vysvětlit nahoře. To jste rád, víte? To víte. Když má člověk 2 roky do penze, tak chce mít klid. Situace ve stravování se zlepšila? Ano, prosím, podstatně. Finanční otázky vyřešeny? Ke všeobecné spokojenosti. Jsou nějaké námitky na množství, kvalitu? Ne. Máte připravené hlášení pro nadřízené složky, či byla způsobena ta pribyňáčková kalamita? Tady je to. Celé se to stalo tím, že jsme byli nuceni na přechodnou dobu přibrat neodborné brigádnické síly. Ano. A náprava? Byly přeřazeny na méně kvalifikované práce. Děkuji. Další bod, noční směny. Já tomu nerozumím. Čemu jsou druhou? To chcete vážně někomu tvrdit, že za ty svačiny můžou nějaký brigádníci? No, na podrobné rozbory teď nemám čas, soudruhu. Fakt je, že máme mnoho brigádníků, kteří zastupují práci, kterou by jinak měl vykonávat zaměstnaný a instruovaný člověk. Ano. A co na tom ty brigádníce mohli zavinit? No. Na to teď opravdu není čas, soudruhu. Všichni pospíchají na svá pracoviště. Jestli chceš, já ti to vysvětlím potom osobně, kam bychom s takovou patálí došli, že? Ano. No. Ahoj. Ahoj. To je Pavel, to je Vítě. Pekař, těší mě. Kubánek. Kam jdete? Na brambory. Na jaký brambory? No, mě přeřadili z kuchyně na přebírání brambor. Nevíš proč? To nevím. Jo, vlastně vím. Jo. Oni na tebe svedli ten pribináček a ty rohlíky. Jak svedli? No to nevím, prostě řekli, že jsi to zavinila ty. Ty to je výborný for, slyšíš to? Já nevím, co se ti na tom tak líbí. Že je to dobrý for? Že si to jako dobře vymysleli, že to svrhli na brigádnici. Oni moc dobře věděli, že já se absolutně nebudu bránit. Dokonce předpokládají, že se to ani nedoví. No. A to jsi to přece rozvěděla, ne? No a co? No, přece tě to poškodilo. Co mě? No to co, že jsem přišla z kuchyně na brambory. Co má bejt? A oni ti to můžou napsat do školy.
Mě může škola být ukradená. A škola ti to potom vrazí do závěrečního posudku. Ale to už trochu přeháníš, ne? No přece se člověk nějak musí bránit proti zlu jako takovýmu, ne? To už jsem někde čet. Už musíme jít. Shledanou. Neshledanou. Všechno bude, nesmíte na nás tak spěchat. My než se rozhoupeme, to nám to trvá. A jinak se vám u nás líbí, že? Protože jsme se nesměli podívat do provozních map, je to pěkný. To je nějaký nedorozumění, to dáme hravě do pořádku. To, že nemůžeme dostat ze skladu ani jeden šroubek, to je taky nedorozumění. A že se dají mizerný svačiny za vinu brigádnici a vedoucímu party se potom vyrožuje odvolání, když do toho všeho bude strkat nos, to je podle vás všechno nedorozumění, jo? Ale to jsou všechno věci, které si při trošce dobrý vůle můžeme vyříkat. Proč za mnou nepřijdete? Já si na vás udělám čas. Kdo tady měl zájem na tom, abyste se nemohli podívat doma? Asi ten, kdo chce dosáhnout rekordní výnos, ne? A nejste vy trochu moc podezíraví? A nehajíte vy náhodou někoho za každou cenu, aniž víte, o co jde? Soudruh Kubánek? Jo. Pastýři, děkuju za dopis, i když byl poměrně stručný. Já jsem tam napsal akorát to, co mě v tu chvíli nejvíc dopalovalo. To je v pořádku. My ty věci podrobně probereme. Nesmíte si myslet, že kombajnéři jsou nějaký... Cimprlík slečinky, chceš říct, jo? No tak asi. My vydržíme dost, víte, ale jsme hákliví na to, když někdo jenom předstírá, že nám pomáhá. Když se někdo tváří, že celý dny a noci nemyslí na nic jiného, jenom na naše blaho. A ze všeho nejvíc nás může nadzvednout, když si na naší práci a výkonech chce akorát namastit kapsu a udělat kariéru, víte? Já nechci, no prostě, rozumíte mi, že jo? Rozumím. A byl bych moc rád, až se tady do roka sejdeme. Do roka a do dne. Tak tedy přijeďte jako ten Kozina. Do roka a do dne. A hin se ukáže. No vidíš ty, Kozino. Si vzal zdravotní dovolenou, tak se jménem podniku s vámi loučím já. Já vám taky děkuju za všecko, teda za všecko dobrý. My nejsme tak špatný, jak si myslíte. A to vám budu moc odpovědět za rok. Tak přijďte. A ne, aby ten boiler byl zase v garanční opravě. Tak ahoj. Bude se mi po tobě stýskat. Je se tady moc hezky. Teda oba dva se tady mějte hezky. Jsem rád, že jsem tě poznal. Vás taky, samozřejmě, jsem taky rád, že jo? Teď, když jste nám tady tak výrazně zlepšil poměry, bude se nám určitě všem dařit výborně. To byl opravdu moc vtipný, to, co jste teď řekl.
Nic si z toho nedělej, šváro. V jižních Čechách jsou nejezdčílky vůbec. Na ty se musíme těšit a ne brečet pro ty minulý. Já se těším. Thank you.